Jo, dobrý je to, ano, to je dobrý. Tady je to pár. My už jsme tu byli, že? Ano, tady už jsme byli. Já nepiju kořáku. Já tak pivo, ale jo. Já prosím tě. Pivo bude. Ty jsi vyléčená. Ježíši Kriste. Poslední roky teprve začínám žít, takže já žiju 2 roky, jo, kdybyste náhodou někdo nevěděli. A to takhle chci poděkovat všem, co tady jste, každý máte na tom nějakou zásluhu, na tom, že tady dneska stojím v takové náladě a v takový zdraví, jaký jsou. V první řadě musím poděkovat mojí mamince za to, že jsou až tady, kde jsou. Děkuji. V druhé řadě musím poděkovat mamince Zdeničky za to, že vychovala takový dítě, jaký vychovala. A za další musím poděkovat Zdeničce za to, že neskazila to, jak ji maminka vychovala. No, říkám, jako děkuju vám všem, každý na to máte nějakou zásluhu, jak co se týče kamarádů, jak co se týče bratrů a vás všech, který jsem poznal, až jsem přišel sem, samozřejmě i můj synek se svou skoro ženou, bych řekl, že na tom mají taky nějakou zásluhu, že jsou fakt šťastné. Všem vám moc děkuju a pijte, jeste, dokud je co. Tak na zdraví. Tak. Na tvoje zdraví. To je ono, to je ono. Máš štěstí. A ty tady kubli zdraví, jak dopadneš. Dobrý den, na to někdo si ten uvidíte. Dobrý den, prosím se. Na zdraví. A když jsi se mnou děti, tak jo pijí. Ano. Ukončím to tady.